Václav Pergl. A Krupka Jiří. Já jsem prosím danáč. Hudbu hlavně populárnu nemáme. To znamená takovou modernější třeba? Ano, a co třeba vážnější hudbu? Vy jste... Int. Já panu Perklovi za odvahu, s kterou se zhostil, s tou náročnou písní dávám 3. Ty idiote. Počkejte to musíte vysvětlit. Já jsem prosím Moravánku. Aha, tak to už je nám naprosto jasné. Mi říkal, když jsme si spolu povídali, že máte syna. V invalidním důchodu. Já věřím tak Moravánku. Ty idiote. Máte kamaráda nějakého velkého? Ano. Jak je starý? 23 let. 23 let, už je velký chlap. No ještě rozumá někdy na 12. Ty pitomče starý. Jo, mám tady takového přítele. A nějakou přítelkyni už přivedl? Samozřejmě. A co děláte nejradši spolu? Švédská trojka. Švédská int. Přijel s vámi? Přijel se mnou. Přijel s vámi? Přijel se mnou. Přijel s vámi? Z města B. Z Vansdorfu? Přijel s vámi? Přijel se mnou. Int. Můžete se nám představit? Bodyguard. Bodyguard. Rágiro. Krupka Jiří. Jiří jak... Ty idiote. Jdeme na procházky, že jo? A většinou si nadáváme. Krupka Jiří. To mě těší, děkuju. Krupka Jiří. Je to pořád i pro děti. No, jsem, jo. Int. Jednu sloku zaspívám, písně, kterou dobře znáte. Hudov zázrak, ty pesen, hudová, nakšilíšej, a kýpsodátí běžná, kýpsodní na zvěřej. Děkuji za pozornost. Jsme tu, protože tu jsme. Dávám 3. Já jsem čekal dlouho. Ty idiote. To vás tak vtipný? Máte třeba společný ideál ženské krásy? No, například. Moje 2 sestry, Růženu a Zdenu. A mýho syna, matku hlavně. A... Dobře, nekoukejte se na mě tak. Vy po mně jedete. Krupka Jiří. Vy jste mi říkal, když jsme se spolu povídali, že máte syna. Karla Černocha. A sám si rád třeba zatančíte? Ale jo, tak no. Jo. Pane Václavě, smím prosím? Ano. Švédská trojka. Ty idiote. Int.